Ahoj přátelé moji, vítejte v historicky prvním díle Let's Talk. Možná dneska Night Let's Talk. Zkouším takhle beze světel dneska. Loni na podzim mi skončily prázdniny, tak jsem pro vás začal točit vlastně novou řadu, takový nový seriál, jmenovalo se to hashtag Jak na to. Bylo to vlastně 14 dílů pro mě nejzákladnějších a nejvíc důležitých věcí v typování, který jsem vám chtěl postupně předat od úplných základů až po nějaký pokročilejší věci. A rok se s rokem sešel, máme tady rok 2018, prázdniny opět skončily, doufám, že jste si je naplno užili, stejně jako já. A je teda na čase udělat nějakou další podzimní sérii. Tady ta série se teda bude jmenovat Let's Talk a budeme tady probírat témata. Nazval bych to témata vůbec o životě. Jo, doteď to bylo hlavně čistě o sázení. Tam jsem se tak nějak vydal z maxima pro vás. Jo, řekl jsem všechno, co jsem potřeboval. Většina z vás už chápe moje principy, to, jak jsem z hovna udělal něco. A teďka bych rád udělal seriál Let's Talk, kde teda budeme probírat různý životní, motivační a takový témata. To, co ještě nebylo řečeno, vás to zajímá, já bych vám to chtěl říct, nějaký vaše častý dotazy. Zároveň, než ještě si pustíte tady ten první díl, nebo než se do něj pustíme, tak pokud tě rovnou něco zajímá, napiš do komentářů téma, který by tě zajímalo, který bych já mohl natočit. Já si ty vaše témata pročtu, a ty nejlepší, co se mi budou líbit, tak odměním nějakou hodně dobrou službou ode mě, úplně zdarma, takže se vám pak ozvu. Takže cokoliv tě zajímá, navrhu nějaký témata, zamysli se nad tím, kdykoliv tě napadne něco později, píš to po tohleto první video a já si to pak pročtu a zamyslím se, jestli bych k tomu tématu měl pro vás co zajímavého říct. Tak to bylo na úvod všechno, je tady první díl a pojďme na něj. První díl jsem nazval, že je potřeba se neustále posouvat dál. Je to pro mě strašně důležitý téma a vůbec prostě v životě je to to nejdůležitější, co člověk by měl prostě dělat. Jakmile si někdo řekne, jsem na vrcholu, strop, hodně rychle podle mě spadne. Nikdy si tohle to nesmíte říct, musíte pořád se chtít posouvat, vidět další mety před sebou dál a to přesně já jsem celou dobu dělal. Já vám tady v pár bodech nastíním moji cestu od úplného dětství až po tenhle ten rok, kdy je mi 25. Jak jsem se postupně vyvíjel od úplných začátků, protože často se ptáte, jak v tom začít, jak jsem začínal. Takže já vám přesně řeknu nějaký moje kroky a uvidíte, že potřeba se pořád posouvat dál. Myslím si, že to platí úplně v každém oboru. Jo, je jedno, jestli sázíte nebo děláte cokoliv jiného, v každém oboru se můžete posouvat dál, ať je to zaměstnání, kde se chcete posouvat platově vejš, nebo je to podnikání, který můžete pořád rozšiřovat, nebo je to jenom váš koníček, v kterém se můžete zdokonalovat. Prostě ve všem můžete růst. Jo, ať je vám 15, 30, 60, můžete růst, věřte mi. A jak jsem rost já, začnu teda od úplného dětství, kdy já vím, že sázení prostě je mi určený. Je to moje životní náplň, jsem o tom přesvědčený. Mám za sebou 25 let života a těch indicí bylo dost. Vím, že mě to naplno naplňuje a nedokážu si představit lepší práci. I když mi někdo nabídne za něco víc peněz, neumím si představit něco, co by mě naplňovalo a bavilo víc. Prostě vím, že jsem tomu souzený a už od dětství tam ty náznaky byly. Vlastně už jako malej jsem si vzal obyčejný A5-kovej sešit a pořád jsem si do něj něco přepisoval z teletextu. Jo, já jsem nad teletextem tenkrát. Mnozí z vás už ani dneska nevíte, co to teletext je, a byl to prostě takovej magazín v televizi, jo? Že si tam přepli tlačítko, bylo teletext na ovladači a
Mělo to asi 900 stran a na každý té straně bylo to, vím, že 200 začínala sportem, 150 bylo počasí, protože jste tam naklikli, co jste chtěli. A já jsem tam sledoval veškerý výsledky. Fotbal, hokej, co mě zajímal, formule. I jsem tak nějak pokukoval po tenise, prostě pamatuju si ty hráče z mýho mládí, pamatuju si žebříčky. A často jsem tam právě koukal i na live výsledky. Hlavně hokej, českou extraligu, prostě vždycky začalo v 5 hodin, já jsem se pnul teletext nebo ještě tenkrát radiožurnál. A fakt jako malinký kluk na prvním stupni základní školy jsem znal každého hráče, každou sestavu, úplně všechno. Prostě strašně mě to naplňovalo, přepisoval jsem si to právě do těch sešitů, vymýšlel jsem si různé svoje takové soutěže. Ohromně mě to bavilo a vlastně nějak mě to prostě k tomu sportu táhl. Vlastně v dětství jsem chodil na plno koníčků, dělal jsem hodně sportu a chtěl jsem prostě ve sportu vyzrát, chtěl jsem se tím třeba i živit. No, po čase mi ale došlo, že to tak snadný není a že se tím živit nemůžu. I když jsem byl fakt takový blázen, že jsem prostě chodil, každý den jsme chodili za barák hrát fotbal, plus koníčky, měl jsem fotbal každý den, vím, že jsem měl míčové hry, florbal, jo, byly tělocviky, ještě další tam věci byly. Takže já jsem měl prostě tu aktivitu pořád a vím, že jsem se strašně vždycky hecoval hudbou. I jsem pak už i koukal na nějaký motivační fotbalový videa, prostě chtěl jsem být vlastně možná i fotbalistou a znělka Ligy mistrů, tam vždycky husí kůže doteď a prostě chtěl jsem si žít ten sen. Postupem času mi ale došlo, že fotbalistou nikdy nebudu, že nebudu na tak vysoký úrovni a že to bude prostě jenom koníček. A jak u toho sportu zůstat? Jo? A tam se právě to začalo přesouvat, začalo druhý stupeň a v 8. třídě si pamatuju, že jsme na odpoledce, nebo byla pauza na odpoledku a kamarád Jirka, jestli si Jirko díváš, tak tě zdravím. A řekl prostě, hele, pojď do Fortuny, máme 3/4 hodiny pauzu, pojď, o víkendu se hraje derby, pojď si vsadit. Takže jsme šli a vím, že jsem vůbec neuměl napsat, nebo nevěděl jsem, jak se to tam píše na ten papír, jak to číslo zápasu, co je jednička, kříž, dvojka, vůbec jsem nevěděl. Ptal jsem se tam nějakých starých dětků, co tam byli jako profíci a ty mi s tím pomohli, poradili a vsadil jsem snad za 100 korun výhru Sparty. Bohužel to bylo v éře, kdy na Slavě po dlouhé době trošku drtila, bylo to nějak 2007, tak nějak jak vyhrál Slavě titul. Takže vím, že ten první tiket mi nevyšel, ale já jsem prostě bojovník v životě. Já si myslím, že kdyby mi to vyšlo, tak si možná už potom nikdy nevsadím. Protože mě naopak vždycky baví ty výzvy, když se mi něco nedaří, chci v tom být lepší. Jakmile jsem prohrál, chtěl jsem prostě takový ta klasická gamblerská věc, chceš to zpátky. Nebo chci se prostě zlepšit, zdokonalit, vzít si ty peníze back. Jo? A tam to teda začalo. Jo? Předem říkám, nikomu nedoporučuji sázet takhle brzo v mém věku. Moje výhoda byla, že jsem už v 15 měl tu výšku, co mám teď, 196 cm. A proto po mě nikdy nechtěli občanku a mohl jsem normálně sázet. Samozřejmě vy to nedělejte. Doporučení, je to od 18 let a já to schvaluju. No, začal další krok. Začal jsem sledovat hodně noviny, tím se přesouváme trošku na střední školu, kde jsem si každý ráno koupil noviny a projížděl jsem veškeré články, informace, výsledky. A na zadní straně sportu vždycky bylo celý od Fortuny, kde už byly kurzy a já jsem si tak nějak kroužkoval, co by mě zajímalo za zápasy, po případě, co mě zajímá za kurzy a za tipy. Potom byl ještě časopis, myslím, že to jmenovalo Profík, nebo tak nějak od Fortuny, kde taky bylo spoustu informací. A postupem času už jsem se začal uvědomovat, že vlastně i internet a že bych měl začít využívat internet. Nebylo to tak rozsáhlý, jako je v dnešní době, jo? Ale internet začal v tu dobu hodně růst, dostával jsem na něj spoustu informací a mně docházelo, že by se z toho dalo docela čerpat. Když jsem u toho internetu byl, nebo tak nějak jsem si to projížděl, tak jsem narazil na to, že tady není jenom Fortuna.
jo, že jsou tady i zahraniční sázkový kanceláře a jsou tam mnohem lepší kurzy. Líbilo se mi to i vzhledově tenkrát líp, jakoby přehlednější to bylo. A zároveň mě tam lákalo, že můžu sázet i z pohodlí domova, když se mi zachce. Já jsem tenkrát musel vždycky běhat, jako měl jsem to kousek od baráku, 3 až 5 minut. Dolů jsem se šel ulici a tam byla Fortuna. Mimochodem, té Fortuně jsem už po chvíli, po půl roce začal královat a vyhrával jsem vždycky krále pobočky. Každý měsíc se tam soupeřilo, načítali se vám body. V podstatě něco jako teďka jezdím na Tipsportu, tu měsíční soutěž. A já jsem to tam vyhrával. Vyhrával jsem tam kšiltovky od Nike, batohy, ledviny, já nevím, všechno takové ty věci od Nike. A lidi mě tam začali pomalu trošku obdivovat svým způsobem. Já jsem to ale tolik nevnímal, ale hrozně ve mně byla ta soutěživost. Takže jsem byl dost často králem té pobočky, dostal jsem pak i lístky třeba na fotbal. Sparta, že měla spolupráci s Fortnou, že jsem měl i lístky zadarmo. Ale přesunul jsem se do zahraničí teda a začal jsem sázet na Expectu. Vím, že mi bylo 17, že ještě jsem tam nemohl doopravdy sázet, protože se tam nahrávaly dokumenty, že vám je 18, jo, a vejš. A vím, že můj kamarád, nevím, jestli ve Photoshopu nebo v čem, tak dal mi to zadarmo tenkrát, Kubo, děkuju ti, tak mi v občance předělal rok 93 na 92. Dokonce mi to uznali, bylo to docela i malinko vidět, jako musel se na to hodně zaměřit, aby se to poznali, a jinak to na tu dobu byla docela profi práce, až na to, že ten rok, on je to i v té občance někde dole, takový ten ID kód, nebo já nevím, co tam ještě je, a tam ten rok je znova napsaný. A tam už jsme to neopravili, byla tam 93. Ale nevšimli si toho a uznali mi to, takže já jsem vlastně sfalšoval doklady, si představte, a sázel jsem tenkrát na Expectu. To byla moje první zahraniční sázkovka. Další krok, co potom následoval, abych se dál rozvíjel a pokračoval dál, tak jsem zjistil, že tam mají docela i odlišnou nabídku než tady v Česku a je tam plno sázek, které tady v Česku nejsou vypisované. Takže jsem se začal vyvíjet i v těch sázkách, co znamenají různý ty handicapy a takovýhle další druhý sázek, ono se to v tu dobu začalo hodně rozvíjet. Jo? Už přestalo být takový to klasický jedna kříž dva, maximálně počet gólů a to bylo všechno. A ještě někdy třeba přesný výsledek. Začalo se to prostě rozvíjet a já jsem se v tom začal hodně orientovat, učit se to a zajímaly mě tady ty sázky o to víc, jo? Takže jsem se začal prostě tady takhle rozvíjet. Další krok, co jsem potom udělal, abych byl zase o krok lepší, zaregistroval jsem se na všechny sociální sítě, ať to byl Facebook, Twitter, ještě něco tam tenkrát bylo, Instagram ne, ještě jednu nějakou a takovou menší síť, něco jsem prostě ještě měl a tam zase na mě vyjelo spoustu informací, jo? Že jsem vlastně mohl sledovat ty týmy, ty hráče a dalo se z toho docela dost čerpat. Zkrátka ušetřilo to hodně času a přineslo to spoustu nových informací. A tady nastal ten zlom, že jsem si řekl, hele, teď už máš přístup téměř ke všemu. Dokončil jsem v tu dobu školu, udělal jsem maturitu a lámal se chleba, co dál. Měl jsem něco rozjetýho, dělal jsem nějaký investice, něco tam bylo, ale úplně mi to nedávalo to, co bych chtěl. Ještě bych chtěl upozornit, že člověk se vyvíjí i v tom, jaký má očekávání. Já jsem vždycky na střední si říkal, ty jo, kež bych jednou vydělával 30 tisíc, to byl nějaký manažer, měl se fakt dobře. Pro mě prostě 30 tisíc v tu dobu znamenalo jako, ty vole, seš dobrý, top a tak. Když to vemu s odstupem času dneska, pro mě 30 tisíc není nic. To je prostě na nájem a na naftu, jo. A obdivuju a respektuju lidi, kteří dokážou s tady těma penězma vyjít, na to, že třeba ještě živit děti nebo někoho jiného. Mě už by to v životě neuspokojilo. Vím, že jsem se i v tomhle tom posunul dál a o dost dál. A jsem na sebe o to víc přísnější. A to je taky určitý rozvoj, jo, když se tady o tom furt takhle bavíme. Ale to jsem odbočil. Nastal teda zlom a já jsem se odhodlal, že do toho půjdu na full time. I když se to vůbec nikomu nelíbilo, všichni byli proti tomu, že to prostě nejde. Já to chtěl zkusit. A
když to vemu, tak celou tu dobu předtím jsem nebyl prostě plusový extra sázkař. Jo, první 2 roky jsem byl určitě minus, v rozmezí nějakých 15, 17 let. 17 až 19 jsem byl tak nějak na svým. Prostě měl jsem měsíc plus, pak jsem měl měsíc minus. Možná lehkej plusem byl, ale prostě zanedbatelný, jo. A potom nastal ten zlom, že jsem fakt do toho šel na full time a začal jsem se tomu věnovat naplno. Že jsem fakt sledoval hodně zápasů, pečlivě vybíral zápasy, začal jsem dělat analýzy u toho zápasu. A prostě jsem to risknul. A kdo nic neriskuje, nic nikdy nezíská. A to je ten krok, který já doteď považuji za zásadní, že jsem se neposral a šel to zkusit. Dneska se hodně lidí toho bojí. Bojí se vykročit z komfortní zóny. Radši prostě budou žít ten život, že mají něco málo jistýho a i když s tím nejsou spokojení, než aby se odhodlali k něčemu lepšímu. Vím, že v mém věku to třeba bylo snazší, že jsem prostě třeba nemusel živit děti jako třeba někdo z vás a pro vás je to těžší. Prostě třeba ukončit zaměstnání a jít zkusit to podnikání, že musíte prostě něco platit a tak. Já jsem taky ale musel, jo, i pro mě nastal, že jsem musel platit doma, přispívat, platit si zdravotní, sociální a tak. A pro mě to taky nebyl úplně malý výdaj a věděl jsem, že to musím udělat, že to budu jednou litovat, jo, kdybych to neskusil. A po tom roce zhruba, když jsem to dělal prostě naplno, tak jsem měl docela dost solidní čísla, nebo respektive přišla obrovská změna. A viděl jsem, že když to člověk dělá na full time, tak se tím dá živit. Jo? Že prostě je to úplně něco jiného, než když jsem to dělal do té doby jako takový koníček při škole. Tak, přátelé, vidím, že točím 17 minut, uděláme to na 2 díly, tady to necháme. A jak to potom pokračovalo, se dozvíte v druhém díle. Když tady nasázíte 50 lajků, tak se dočkáte druhého dílu, kde budeme pokračovat. Moc děkuju, že supportujete. Napište do komentářů další téma, co vás bude zajímat. Proč tuto, jak jsem slíbil, a budu štědrý a odměním to. Tak přátelé, děkuji za pozornost a za 50 lajků se uvidíme, jak to celé dopadlo dál. A bude to ještě hodně zajímavý. Přátelé, díky a zatím hezký den.